A já jsem Aky a vítám dneska zase u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A až teď jsem si všimla, že vlastně mám furt ten oblek. Jo, furt já musím zundat. Dobrodruh. Jo, zimní. Jinak ano. V minulém díle jsme nějak moc nepokročili, to vejce jsme udělali blbě, takže Venda to jde udělat znova. Ano, bum. Už víte, jak se tam v tom vejce klube. No, konečně. Nevadí, já jsem začala tady s rozdělováním zvířat. A mám konečně toho páva. Sehnala jsem ho, jo? Jo. Zase na tom stejném místě, jak byl ten černý s tím... On je purple, jako fialový, když je modrý, dobře. Tak to a vypadá to zatím dobře, si myslím. Tady mě teda štve, že furt nemám tu slepici, ale tyhle ty ještě nemám rozdělený. Je s tím seraný. Jo. Jinak, Vendo, co budem dělat? No jakoby můžeme udělat jednoduchou věc, jak jsme minule udělal nějaký ten, tu věcičku na ty elixíry, nebo na tu alchymii, alchemic condenser, jak jsem tady... Jo, já jsem si to ještě neklejmula, no, tohle jsme tak dělali tak jak minule. Jsem to vytvářel, tak v tom můžeme dělat elixíry. Jo. A zrovna máme i v questu, že a jo, si máme... A jo, elixír of regeneration. Že si máme právě udělat elixír na regeneraci, takže teoreticky můžeme, já udělám lahvičky. A můžeme si udělat teda elixír, jestli chceš. Já už v podstatě na to věci i mám, jenom potřebuju. Můžem, a kam uhlí. To... Ještě potřebuju. Dobře, a kam si tam to postavil? No, tam do té naší. Jo, jsem nahoru. Jo. Já s ní jdem se tam podívat. Kde se beru uhlí? Máme nějaký uhlí? Takový naprtmaky. Jo, tady jsi to postavil. O, to vypadá hustě. To vypadá lidi, to vypadá jak trochu jak kyklop, který je zaražený v zemi. Kyklop, co je zaražený v zemi. Jo? Máme, představte si tady oko, takhle je hlava, že jo, nějaký čudlik nahoře a takhle jsou ruce dost divný. Maky má zajímavou představu, mám, co si budem. O, to je zajímavě. No, hele, jsem tady. V podstatě, ano. Nahoře dáš ten kohosl, který jsem teda měl schájet. Konečně jsem ho sehnal. Dolů dáš tuhletu věcičku, kterou jsme získali právě. A... Jednu tu lahvičku dáme sem, nahoru. Ano. A pod to dáme uhlí, aby se to, nebo uhlí, něco, co by to mělo jakoby péct v tom, ale... Prej ti to nejede. Jo, a ještě potřebujeme vodu. Aha, ještě potřebujeme vodu, Maky, mám máme vodu, někde... No. Já dojdu pro vodu. Já vodu mám? Máš? No. Tak tam se co to dělá, hustý? Oh, to vypadá dobře. Zajímavý. A tohle by nám mělo teda vytvořit Potion of Regeneration. Jo. Nevím, jako jak... kdyby my jsme s něčím bojovali. Jo, je pravda, ale nevím, jak na dlouho teda vydrží. To se přiznám, teda fakt nevím. 3/4 minuty, myslím, že. Jo, tak se můžeš vzít. Vem si ho. A co s tím? Jen tak, prostě ho budeš mít. Dobře. Já ho pak uklidím do čestky. Dobře. Dále si máme vycraftit ještě další elixír a pak ještě tam je jeden další elixír. Je možný, že musíme teď dělat ty elixíry a pak se nám třeba něco odemkne, je to možný? Hustý. Nebo taky ne? Elixír na instant jo, health. Jo, potřebujeme tyhle ty kitky. No, ty já právě mám, ty jsem právě taky získal, ty máš taky, protože to tam rovnou můžeme dát. Dám ti tam další lahvičku. Dobře. A rovnou se nám vytváří teda další poťák. Ano. Já ti tam taky dám ten magic compound, jenom jednu. Já si jdu pro vodu. Jo. Možná voda by se tam hodilo, a voda to dělá teďko jiný barevné, ne, barevné spektrum je furt stále. Do prčic! Co? Jsem zahučela do vody. Jo, takhle jsem se do nějaký díry a teď, mami, pomoc! No, ona to v podstatě díra byla, akorát vodová. Okej. Okay. No hele, máme další poťák, pak jasný. Je tady poťák na Night Vision. Což potřebujeme Mooncap, mushroomku, nějakou houbu. Jo, to mám. Mooncap mushroom do toho to potřebujem mám. Dát. Dobře, tak to tam hoď. Počkej, jdu si pro dočistky, ne? Dobře, já tam dám teda další lahvičku, aby se ti to když tak potom začalo teda dělat. Slyšela jsem vejce. Jo? Je! Tady mu stej! Dobře. Miniaturní dráček! Čeká, někde tu houbu mám, tady mám. Stačí je to jedna, teda že jo? Ohnivej drak. A... Wow, a je to kluk? Jo. Ale... Teďka si připravím jak v Harry Potterovi. Máš na rameni. Je! Yeah! No tak to je top. Ale jenom do nějaký jako fáze, jak je veliký, tak si ho může dát na rameno, pak už ne. Ale dělá hrozný divný zvuky. Tak počkej, tak ho dáme tady do toho, do našeho přístřežku zatím. Ale tak můžeš ho mít zatím u sebe a pak si vycraftíme na něj věci. No ono je problém, že mu to fakt dělá divný zvuky. Tak se ho vem ty. Já nechci, ten není můj.
Ale no tak. Počkej, já ho nechám tady. Ale víš, že ti může vylíst. Nevyleze. No, tudy ti vyleze. No. Ale zase tak třeba chytrej není. Třeba je blbý jak ty. Hej, tak to jsi mi urazil. Jsem čekala odezvu. Tak já už dělám další poťák. Dobře. Dělej další poťák, já jsem ho tam nechal. Dobře. Monster za chvilku teda vyroste. A... Jak za chvilku vyroste? Ono roste po dnu. Aha, okej. Okay. No, a hodně, to... hodně pomalu. To je za chvilku v podstatě. No, se dobře. Tak vezmem. No. Já se kouknu ještě do... Oh, mám kompas. Jo. Jsem získal kompas. Tak. Už se udělalo? Ano. A proč mi dáváš hlínu? Oh, co to... To byl on. Ježišmarja. Elixir of Speed. To... Jo. Aha, tak tuhle kytku nemám. Ukáž, to se asi musím kouknout. To je nějaká růže. To je potom nějaký look. To nemám. Tu jsem v životě neviděla. Wind Twistle, nebo co to je? No. Já se schválně kouknu, jak to vypadá. Wind... Já jdu uklidit si svůj inventář, protože nejsem jako Václav a nemám v něm bordel většinou. No co? Jo, hele, vidím, jak vypadá. Ano. Je to prostě růžová kytka, která má, která je taková jako, že vysoká, no taková trošičku jako do, jak to říct, možná ji máme tady? To vypadá ona. Jo, mám ji tady. Tak jdeme rovnou udělat ten poťák. Cože, kdeže jí máme? Tady jsme jí měli za rohem. Úplně. Jenom potřebujeme lahvičky. Nemám. Kde tak jsme jí měli? Tamhle za rohem. Taková růžová kytka to je. Fakt jo. Vidíš jí tam? Ne. Jo, tato? A jo. Já nikdy nezbírala, tak nevím, ne? Nikdy nezbírala. To mi přišla dost zbytečná kytka, dobře. Jako nedivím se, ona tak vypadá, co si budem. Stává se, já se jdu najíst. Taková divná prostě, no. No, kytka, kterou bych si fakt jako neutrhla. No co? No ne, pojď, já tě chápu. Dobrý. No, já dělám teda další lahvičky. Venda? Vlastně potřebuji už jenom jednu, no. Nechci tě zklamat, ale už tady draka nemáš. Jak jako, že nemám? On ti asi cestoval. Kde je? Jak já to mám vědět? Dík je tady, já jsem ho do druhou stranu, prosím tě. Jaha. Fuj, jsem se lek, že fakt utek. Té maky mě takhle tady tyjo vystrašila. Já mám, tady musím pak dát jinou hlínu. Dobře. Ale nechce růst. Chcípakeren. Chcípakeren. Se mi nelíbí. Dobrý, hele, dělá se nám teda ta kytka. Ta je, kytka. Jo, potřebuješ tam další vodu. Už ji tam máš. Je tam. Bylo tam 250, to bylo málo. Ale. No co? Tak, je to tam? Jo. Máme to hotový. Můžeš? Ano. Ne. Ups. Uděláme si teda ten lepší look? Můžeme. V podstatě jako mohl by se nám hodit. On dává kolik damage? Kopr. Není to tady napsaný. Ale je to jednoduchý. Kopr reinforced, no. Jakoby z kopru je dělaný. Tak a tak proč ne? Já jsem tam už udělala čestku jako vůbec, jako jenom pro šípy a tak. Jo. A kde máme kopr? Tady tak to ještě tak udělej. Kopr. Možná potom teda budeme muset dělat teda normální šípy, jak tak koukám. Budeme muset dělat normální šípy. Ano. Takže já si rovnou najdu teda, jak se teda asi craftěj, předpokládám. Hele, to ti neřeknu. Jakoby, jestli není nějaký jiný návrh. Ne, úplně normálně se dělají. Flint, stick a feather. No, tak super. Takže flint musím jen někde sehnat, jestli ho teda Maki nevybrala. Já vlastně mám u sebe v tom digging backpacku, nebo někde. Že on co syslí. Nebo v hunt, ne, v digging ho nemám. Ne, on je tady, tady. Jo, nemám ho právě. Jeden. Dostali jsme vejce! Vejce? Random chicken, dvakrát. Ale to nebylo z questu, to já jsem dostala asi z toho. Jo, je to z questu dvakrát random chicken. Jo. Jdem ho položit! Na. Já chci slepici konečně. Budeš mít dvě slepice. Mám čtyři. Random chicken, to je jméno.
OK, takže hele, arrows, máme jich mít 12, máme 12 šípů, máš kolik máš šípů, Maki? Já žádnej. Tak jo, 5. 5? Pak tady asi ještě rozsvítím. Jenom? 5 mám. Oh, mám slepici, mám slepici! Oh, mám slepici! Dobře, pardon. Mám kuřátko! A druhý kuřátko, pardon. Lidi. Teďka, pohodě, asi jim to budu muset zvětšit, Vendo. Aha. Už jich tam je hodně, je tam přemnožíno. Aha. No co, tak z toho mám radost. V pohodě, nic se neděje. Mám 5 čípů, chceš 5 čípů? Nemusíme, už máme questy hotovej. Aha. Já to měl v hunting backpacku. Rovnou tím pádem můžeme udělat poisonous mushrooms, což je věc, že bychom měli mít nějaký... Jo, máme mít počkej, tohle možná někde máme 4 houby? 3 houby. Červený houby. Nevím, jestli mám. Tak jako nám stačí, když najdeme takový ten biom, kde jsou jenom ty houby. No a mně je to jasný. A tam mám to tady jako jinou, jakože takovou divnou. Můžeme, v podstatě dneska, Maki, můžeme využít ty tvoje hypogryfy tady furt. Nem se vyspat a jdem je využít. Jak Maki to furt neustále zmiňuje. Proč je furt nevyužíváme? Jo. Dobrý, už to vyspalí. Ty chcípáku, to já tam krátce vylezu. No co? Když má ten drak, on má dělat taky fakt tak divný zvuky, to je strašný. Jak z nějakého hororu. Ale jako neříkej, že ne. Jo. Fakt takový zvláštní zvuky to dělá. Maminko, letím! Já se ještě mezi tím najím, než dobře. Pojedem někam. A na jaký směr mi pojedem? Tak jako můžeme jít každý jiným. No. Ty chceš jít se mnou, veď. Jo, mě klesá. Za ručičku. Tak. Jo, tam jsme předtím letěli. Hele, tak jdem třeba tudy, někde jednou. Běž trošku doleva. Směr. Tady? Jo, tam jsme ještě nebyli. Dobře. Tak, letíme tím směrem, no a jde mnou. Jo, až to najdem, tak se asi ozvám. Mám? Máš šrum, klasický červený houby mám. Kolik jich chceš? 3. Mám 2. Tam a vidím 3. Super. A fakt to jsou tyhle, jo dobrý, fuj, už jsem se lekla. Lidi, naštěstí jsme to hned našli, hned kousek za barákem. Počkej, kde mám svýho ptáka? Ptáka? Na druhé straně. Jinak z těch hub Maki teďko no. Vytvoříme nějakou toxickou toxic mixture se to jmenuje, nějaká podle toxická směs. No to je super, ale kde mám svýho ptáka? Jo, to ti nepovím. Miminko, kde tě mám? To je vaj. Mám ho. Dobrý, no já dám home, protože nám se to tady lidi nějak bugovalo. Jo, vždyť tady máš taky ptáka, ale... Kde? No u mě. WTF, ukaž. Tam on je nahoře, no právě to o to jde, mně se to tady nějak buglo. Prostě Maki se to seklo, mně se to seklo, já jsem najednou byl portnutej domů. No ano. To jsou problémy, co? Jo. Teď nevím, jak se mám dostat nahoru. Maki, vzhled na to, nad něj. Já se portnu na tak tebe. Tak počkej ještě chvilku, počkej. Běž k němu, ano. Tak, děkuji. A letíme zpátky. A kde, že máme barák? Jo, jdu správně. Hele, tam máme i takový to žlutý, co jsme jednou hledali. A je to taky fajn takhle, že můžeme letět prostě. Že jo? Rychlejší, všechno je to. No vidíš, kdybys mě neměl, tak bys si s tím ještě nelítal. Cože? Ne! Co je? Já dal shift. Až teď se dává shift. Ale super, že to máme. Doufám, že už tíkam lítat nebudem. Já jdu pro můj dobře, spod. A teďka toxic. Oh, hustý. No to jak jsem potřebujem, říkal. Tu butelku potřebujem. Jo, těch tam máme hodně. No, už jdu pro ní. Jinak, to jsem ti taky chtěl no. Říct. Všimla jsi z toho, že už teďko tady nejsou duchové? Jo, všimla. Tebo, já jsem si fakt myslel. A já jsem si tak už na něj zvykla. Ježišmarja, já když tam chci zajet, tak mě to bugne a portne mi to zpátky, můžeš mi to vysvětlit. No, ti to asi nevysvětlím. Jsou blbosti, to budou ty dveře obří. Dobře, počkat, co potřebuju? Jo, takhle,
Tu chemickou sráču, tu fialovou, tu ti přinesu o tamtuť. Jo, tu nemám. No, my taky, já už tě jaký nemám. To je celkem problém. No, tak já čekám, mám to připravené. Já se musím nejdřív kouknout, jak se to vytváří. A nemáme to v Česce někde? Magic Compound, no, pochybuju, Maki, to bude na deal. Magic Apatit nějaký potřebujem. Já myslela, že jsem to tady nikde ale měla. Tak se musíš kouknout, já teda fakt teda nevím. Už se koukám, v klidu. Já to teda viděl poprvé v životě. Já už jsem to viděla z nějakého questu totiž. Mám to, dvakrát. Fakt? Jo. Tak vím, že z nějakého questu jsem to už dostala. Tak jo, tak to vycrafti. Už jdu na to. A... Mám to, jenom super. Jednou, že jo? Jo, jo, jo. Dobrý. Čuč, to vypadá strašně hustě. Detect, submit, to bychom měli. Oh, budeš mít poison sheepy. To se musí vypálit, tak jo. To vypál, já jsem ti to hodila. Dobře. Malečka, uklidím sám. No, že to bych musel mít místo. Už zase nemáš místo. Ne, protože mám 10 000 nějakých seker. Tak proč je máš? Já nevím. To podle mě padá z těch mobů, že jo? Já to automaticky prostě se mi to sebere. Jo, ale my jsme to předtím dostali, no. Tak, takže poison máme. Zase sekera. Dobře. A můžeme... budeme mít breathing stand. A máme udělat teda 8 těch poison šípů. Což značí, že máme vzít šípy a dát je kolem tohohle poisonu. Což já teda šípy mám, takže já asi... taky. Potřebujeme 25 jsi mi dal. Tak mi dej, ne. Asi z questu, Maki. Jenom trochu začí. Ty máš všechny, viď? Ne, 8 jsem si nechala. Dobře. Kdyby náhodou víš, jako abych tě nerozmazlovala. Jo. Tak, chceš těch poison sheepů víc nebo ne? Asi zatím není potřeba, si myslím. Tak můžu to udělat, mám ten poison navíc. No a mě to jedno, tak to udělej navíc. No tak ne. Ježišmarja. Tady máš ty poison sheepy, budeš je potřebovat. Který si neumí poradit, hrozný. Ne. Tak, kdo bychom měli? A teďko můžeme udělat breathing stand. Jo, hodně štěstí. No zase tak těžký to není, ale... No, ne, že by se mi do toho chtělo. Dostaneme za to, ale pozor, blaze lanternu. Ano. To bude žlutý světlo nějaký. Jo. To bude zajímavý. Hele, jako kdybych ho potřebovala. Potřebujeme marble. No. Ten ti seženu, ten vím, kde je. Potřebujeme ano. Dvakrát blaze rody. Jeden mana steel plate, ten máme, wood tank. Blaze rody. A pak bronzový pláty. Máme blaze rody, nebo ne? Mám powder. No to bude právě problém, jestli nemáme blaze rody, tak budeme muset do nadru ještě. Mám blaze powder jenom. Nemáme, jo? Nemáme. Tak jdeme do nedru! Hodně štěstí. Počkej, jako já tam mám jít sám? Jsem jako myslel, že jako půjdeš se mnou na výpravu teda jako. Bronz potřebuju. A nebo seženeš marble? A mana steel. Tak si sežen tam ty věci, já to sehnat. Jo. To zase dopadne. Jo. Potřebujeme mana steel. Já nemůžu klikat. Načítá se nether, Maki. Aha. Já nemůžu právě otevřít čestku. Dobrý, už tam jsem. Proč se se mnou portla nějaká kráva? Kráva. Jo? A nebyla to... Jo, protože oni tady byli nahoře krávy, tak jestli ti tam nějaká nevlezla. No je to možný, ale prostě já najednou si tam spavnu, ano, kráva. Prostě co? Ale nevadí. Aspoň si užiješ jim tým čas kráv. Děkuji. No, problém je teda to, že teda nevím, kde teda mám sehnat, ale teda ty blaze. Protože my tady teda nemáme nikde tu pevnost. Nebo měli jsme tam pevnost někde? Jako jo, měli, ale dál až. Trochu. Až dál, trošku, no. O to právě jde, že já nevím, jako jak se k ním dostat, no. Wooden tank, nemám ještě tady nějaký, máme tady tank, krása. Kdybych měl toho, kdybych měl... A ještě něco? Ne, a dělá se to tady. Ježišmara, kdo to má počítat? Dole, dva, jo. Že od spodu jde tohle, jeden modrej, dva. Já potřebuji 4. Sakra, já nemůžu počítat.
To se stává občas. Je úplně normální. Hej! Hele, já jsem teďko tady zabil nějaký dvě věci. No. Ale nedostal jsem z toho jako, dostal jsem... Maky? No. Umřel jsi. Ne. Kouknul jsem se do toho mýho hunting backpacku, já tam mám 5 blaze rodů. No, ty jsi odsas. Takže jako, nevím, proč jsem jako celou dobu tady jako chodil. Takhle to dopadá, když si neuklízíš svý věci. A tak já mám ten hunting backpack, tak jsem jako očekával, že jako... Co? Nevím co. Že to tam nebude. A bože můj, co ten drák, furt ještě nevyrost, furt tam jako mě nějakou. Vašku, chápu, že tě roste dlouho, jeden den je jeden den. No jeden den, to máš pravdu, Maky, no. No ale víš to, že třeba až za 10 dní ti vyroste do další stage. Aha, já myslím, že za den už, tak dobrý. No to není jako s krávama nebo s jinýma zvířatama. Je. Yeah. Ještě. No, dej si tam ten bocasník. Marble? No. No, já se jdu kouknu, jestli ho máme, pokud ne, tak jo, hej, mám 14 marblů, jak se tam dává teda? No nevím, to si musíš podívat. Proč mi to nepovím? Ale jak já to mám vědět? Já to taky nevím. Neštví mě ještě teď. Dole ještě budou teď? 4, 2 a 2, nahoře jich budeš mít 7, 1, 3 a 3. Takhle to je? Pochopil jsi mě? No, a teďka 2 a 2 dolů. A nejde to. No. Proč to nefunguje? Tak tam máme klasický stone. Nějakej. No. Buď, že já nekoukám, furt to je chisel stone. Cobblestone by šel nebo stone? Já bych dal spíš stone. Dobře. Ale koukám jako na to, furt se to tam mění. Jako tady marble je napsaný, jo, prostě, že by měl v tom fungovat. Nic. Ty, tak co s tím je? Jo, tam je bronze plate. A ne copper. Jaj. Moje chyba. Nevadí. Dobře, no. Tak to tam šoupni. Ono to má stejnou barvu, ale stejně to nejde. Jakoby jo. Má to stejnou barvu. Paráda. Mám to. Fuh. Byl porod. Chápu. Měli bychom si udělat nějaký stojánek. Jinak nechci nic říkat, že furt stále nevím, jak teda se dostat do té tier 2, protože teď jsme udělali další úplně celou questlineu dlouhou. No. A stále se nám nic neodemklo. Co bychom jako mohli dál, aby, nebo takhle, neodemknul se stále ten tier 2. Tak já nevím, říkám, tak asi musíme udělat úplně všechno. No je to asi možný, že musíme úplně všechno, ale jestli ty jo, no. To bude hodně nadlouho teda, abych se no, přiznal. No bude to nadlouho. Možná bychom mohli s Maky za kamerou zase nějaký questíky udělat. Takový ty nepodstatný, který prostě vás asi jako nějak nebudou zajímat, víte co. Asi bychom mohli, ty jo. Takže asi tak. Asi jo. No nic, já bych to teda asi ukončila. Ale měním si konečně v oblečení, tohle je fakt hnus. A lidi, do příště dodělám teda ty stáje, nebo ty stáje, jakoby ty prostory pro ty zvířata. A uvidím se u dalšího videjka, který bude v pondělí u Vendy, takže se mějte krásně a čus. Čus.